Jihomoravské firmy se naučily zaměstnávat handicapované. Ti někdy dokonce zachrání podnik před krachem. To je případ hodonínského Spinning Sport centra, které už si nemohlo dovolit platit vlastní zaměstnance. Ve spolupráci s úřadem práce ale našlo 3 zdravotně postižené. A ti teď zajišťují celý provoz centra. Josef Kropáč začínal v Hodoníně s obchodem s jízdními koly. Později k němu přidal spinningové centrum. Náklady na něj ale na rozdíl od zisku pořád rostly. A tak už si běžné zaměstnance nemohl dovolit zaplatit. Zachránil ho úřad práce a projekt na zaměstnávání lidí s handicapem. Je to trošičku těžší, není to práce se zdravými lidmi. Učíme se navzájem komunikovat, je potřeba vycházet obrovský vstříc, jsem tam někdy je poslední domů, ale funguje to a hlavně si zvykají klienti, kteří sem k nám chodí. Jako první přišel Jan Konečný, vystudovaný psycholog, nedávno zjistil, že má Parkinsonovu chorobu. Základ té práce je nějaký manažerský věci, to znamená řídit ty kluky, objednávat zboží, starat se tady o klienty. O 2 měsíce později přibyl Patrik Šimeček. Po úraze, shodou okolností na kole, trpí epilepsií. Tesařinu, které se vyučil, musel pověsit na hřebík. Udělám nějaký úklid zběžný, vysát, utřít prach a nádobí. Poslední posila týmu, Marek Salajka, přišel teprve před 2 týdny. V 6 letech měl nehodu a přišel o obě nohy. Webové stránky naplnit, oživit, ať jsou prostě v pohybu, si toho lidi všímají. Na platy všech 3 přispívá úřad práce. Podpora je štědra, mezi 10 a 19 tisíci. Jeho projekt Kariéra bez bariér už za 1,5 roku v celém kraji pomohl najít práci 500 lidí. Rozpočet projektu je 52 milionů korun. Jedná se o záměr podpořit osoby se zdravotním postižením, ale nejen tady tyto, ale samozřejmě i osoby nad 50 roků. Projekt má jedinou nevýhodu. V březnu skončí. Pak bude muset Josef Kropáč pro své 3 zaměstnance hledat nějaký další. Bez trojice pracantů by se už totiž neobešel. Podle zákona musí handicapovaní tvořit část zaměstnanců každé firmy, kde pracuje aspoň 25 lidí. Přesně to musí být 4% zaměstnanců. Firem, které požadovanou kvótu naplňují, je na Jižní Moravě téměř 800. Pokud to není možné, musí firma buď odvádět speciální platby na politiku zaměstnanosti, anebo nakupovat výrobky či služby jiných firm, kde naopak pracuje víc než polovina lidí s handicapem. Na Jižní Moravě tuto možnost využívá kolem 1600 firm. Petr Julina od narození nevidí. Stanislav Boldy přišel částečně o sluch ve svém předchozím zaměstnání. Oba přesto mají práci v oboru a jsou za ní vděční. Jeden pracuje jako informatik pro zlínský magistrát v městském zařízení Klub Ičko, druhý jako údržbář z brněnské fakultní nemocnici. Když to vidíme v naší republice, tak hodně lidí jsou takový, že by rádi pracovali, ale nemůžou. Tak já jsem rád, že pracuju. Já jsem za práci vděčný a práce mě naplňuje a já jsem rád, že můžu pomáhat postiženým, i když jsem sám postižený. Dávno už neplatí, že by handicapovaní byli v práci jen do počtu. Na úřadech i v nemocnicích jsou plnohodnotnou pracovní silou. Třeba v brněnské fakultní nemocnici jsou zdravotně postižení i mezi lékaři. Máme ty nejlepší zkušenosti s těmito lidmi, protože dle mého soudu oni si váží práce daleko více než zcela zdraví lidé. V největším zdravotnickém zařízení na Moravě zaměstnávají 120 handicapovaných lidí. Podle zákona by jich ale mělo být 2x tolik. Stejně tak i další velké úřady. Limit nesplňují. Většinou to vysvětlují tím, že na dané pozice není dostatek kvalifikovaných pracovníků a využívají tak druhou zmíněnou cestu, kterou jim zákon povoluje. Nakupují výrobky z chráněných dílen. Je to spíš výmluva. Zaměstnavatelům chybí určitá trpělivost, aby si vychovali řad absolventů se zdravotní postižnými pracovníky. O výrobky schráněných dílen mají zájem spíš nadnárodní společnosti. Čeští podnikatelé si zatím na tento způsob podpory příliš nezvykli. V Hub ateliéru vyrábí 4 zrakově postižení, třeba košíky, keramiku nebo batiková trička. Firmy je používají jako propagační předměty. Iva Zikmundová a redakce Česká televize. Už jsme říkali, že projekt Kariéra bez bariér skončí příští rok v březnu. Zapojit se do něj může ještě dalších 150 lidí. Úřad práce pak bude usilovat o další evropské dotace, aby stávající ani nově zaměstnaní o práci nepřišli.